Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. Dneska si společně připravíme trhané vepřové maso. Co na to potřebujeme? Já tady mám vepřovou krkovici a mám tady také koření neboli rap, které se skládá z římského kmínu, sušeného česneku, chili vloček, černého pepře, sušeného oregana a soli. Maso kompletně obalíme v tom koření. Můžete ho buď obalit, nakořenit několik dnů a třeba i celý týden dopředu, anebo ho prostě jednoduše obalíte a vložíte do grilu. My použijeme tady ten dvoukomorový americký grill, kde vlastně grillujeme za nepřímého tepla a za pomocí kouře. A takhle obalené maso vkládáme do toho grilu. Jak můžete vidět, grill je krásně naspeedovaný. No a protože jsme nelenili a trošku něco jsme si připravili, tak já už mám kousek krkovice, který je v tom grilu celé 4 hodiny. A zabalím ho do pečícího papíru. Udělám pěkný balíček. A pomůžu si ještě fólií. A takhle připraven balíček vkládám do toho grilu zpátky. Tentokrát za snížené teploty, takových 130 stupňů, a nechávám ho tam 4 až 4,5 hodiny. Věřte tomu nebo ne, 8 hodin uplynulo. Samozřejmě jsem si to trošku předchystal, abych vám to mohl ukázat v nějakém rozumném čase. Mám tady tu krkovici hotovou. Sám se těším na to, co tam vlastně objevím v tom balíčku. No já pevně věřím, že to dobře dopadne. Je to samozřejmě plné šťávy. Tu šťávu, na tu opatrně, ta je strašně důležitá, protože ji smícháme společně s tím trhaným masem. Podívejte se, jak se to úplně rozpadá. Já myslím, že krkovice je na to vepřové trhané maso opravdu asi úplně nejlepší. A samozřejmě můžeme za pomoci vidličky, Američani na to dokonce mají takový speciální hřeben, nebo aspoň mně to připadá jako hřeben. Ale podívejte se, jak to maso jde krásně natrhat. Přátelé, to je paráda. Já myslím, že i ty pasažéři toho letadla, co letí nade mnou, by si dali, kdyby mohli, ale nemůžou. My můžeme. Podívejte se na to. Mimo jiný, není tam vůbec žádná šťáva, krásně se to nasálo do toho masa. Takže nebudeme otálet. V grilu mám topinky, které jsou nejenom opečené, ale i vyuzené. No, možná se mi tam vejdou jenom dvě. Velkorysá porce toho masa. Obojí pěkně zatepla. Trochu barbecue omáčky. Mám tady pro vás smaženou šalotku. A ještě trochu lahůdkové cibulky. Přátelé, nevím, jaký je váš názor, ale já bych se možná i pochválil, protože si myslím, že se to opravdu povedlo. Občas se člověk pochválit prostě může. Děkuji za pozornost, mějte se krásně a dobrou chuť. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko Odebírat.